Doufám, že vyhrajem, aby jsme odskočili Plzni. A kdo dá góla? Tak třeba Jurečka, nebo teď co? Dneska si myslím, že to skončí 3-1, dá gol Linger a... SKS. No dobrý, no. Doufám, to bude 3 body pro nás. Hráli dobrý zápasy, Sparta s Pilsen. Vyhráli mi ty zápasy, ale... A to byl taky poslední sezon 2-2 na Slavia. A teďka musíme ty 3 body my musíme to mít. Hovorím, to byl super rok, takže pekný stadion, všetko je blízko, tribuny. Doufám, že přijde veľa ľudí a zvíťazíme. Určite doufám, že ta celá tribuna za branou bude naša. A aj keď vlastne to je ťažko povedať, tam je náš sektor, ten maličký, ale ich je vždy dobre počuť, takže verím, že prídu a budeme tu jak doma. Tak samozřejmě těžce se vzpomíná, nebo těžce se mi mluví, protože samozřejmě s Frantou Ciprem jsem měl spojený ne krátký život, co se týká fotbalu, ale i mimo fotbalového, protože pak jsem de facto s ním tady pracoval jako jeho asistent v Dynamu České Budějovice a zblížili jsme se tak, že přešlo to vtýkání a samozřejmě takový nějaký přátelský vztah, který se trošičku ke konci potom nějak narušil, protože Franta byl trošičku jako ješitný, nevím, proč se na mě naštval, do dneška to nevím, ale samozřejmě ta zpráva mě zasáhla, i když jsem věděl, že byl hodně nemocný. Ale vždycky, když to potom přijde, je to čistě smutný. Jo. Je tady zapsaný v českobudějovickém fotbale jako velmi dobře nebo výborně a to samé ve Slavii, samozřejmě tu čest týho památce si prostě zaslouží. No, nevím, jestli na mě fanoušci nějak vzpomínají, to teda jako opravdu nevím, ale když to tak tomu je, tak asi budu rád samozřejmě, ale teď jsem v Budějovicích, kde jsem jako vyrůstal z fotbalově a vlastně v Budějovice mi dali hodně a jsem rád za to, že jsem prostě dostal tady možnost pracovat vlastně u toho A-týmu a konkrétně vůbec jako u fotbalu, protože celý život jsem fotbal hrál, byl to, co jsem tomu všechno i de facto svoje zdraví. Takže opravdu jsem rád. Bylo to po dlouhé době a hlavně bylo to i konkrétně můj první mistr, jako mistr, protože předtím jsem byl asi třikrát druhý a samozřejmě bylo to takový, jak se vždycky říkalo, většině druhá Slavie, ale asi ten největší zážitek, co si myslím, když jsme se tenkrát vraceli z Drnovic a taková ta party na té dálnici, oslavná příjezd do Edenu. A pak samozřejmě ten závěrečný utkání, myslím, že jsme hráli s Hradcem Králové, kdy vlastně tam běhli ty diváci na tu plochu a vlastně to, co všechno následovalo v těch restauracích a td. Takže, a co se týká fotbalu, asi pro mě největší zážitek byl asi utkání na Jezím před takovou kulisou diváckou, která se tam odehrávala a vlastně i ten konečný výsledek byl jako pro nás šťastný a opravdu to byl asi úspěch i českého fotbalu jako veliký. Co se týká Pění nebo Martina Pěničky samozřejmě, tak ta zpráva mě zasáhla velice, protože mi to dokonce volal, nebo psal mi to Karel Váchu,
Takže jsme tady řešili něco po zápase, nebo stříhal jsem nějaký video, takže jsem to ani z médií neviděl. Až potom, když mi to Karel Vách napsal, tak jsem se úplně zděsil a volal jsem i Honzovi Vysokopárkovi, jestli to vůbec je pravda. Ale samozřejmě to mě zasáhlo hodně, jo, protože byl vlastně jako o rok starší než já. Samozřejmě nevím, jak to tam bylo nebo nebylo, co píšou noviny a nepíšou, opravdu nevím, nechci to komentovat a posílám upřímnou soustrast zase rodině, no, protože i mě jako prostě mě to zasáhlo hodně. No. Se Slaví, já teda konkrétně řeknu, jako rád jsem tady nikdy nevyhrál v Budějovicích, já nebudu teďka počítat, nevím přesně z hlavy, kolikrát jsem tady hrál, ale já věřím, že jsme dneska připravení na Slávy, pokusili jsme se ji trošičku překvapit nějakou sestavou. Tak uvidíme, že budeme zlobit a uhráme dobrý výsledek. Kde půjdem? A pak se bak. Účast osob mladších 18 let na hazardní hře je zakázána. Ministerstvo financí varuje. Účastí na hazardní hře může vzniknout závislost. Číslo 3 má hostující kapitán Tomáš Holeš. Valíme, bude to válka, vole. Já hlavně mluv, já mám ještě, ty vole, v kabině, jo? Kluci to hřiště je rychlý jak svině, vole. Co se jdeš, kurva? Jdeme, kluci, jdeme. Plonstok, Miko. Začátku, bojujem o druhý míče, vole. Přesně. Píče, pojďme. To bude prdel. Pět má Lukáš Skovajsa. A musíme k němu křídla. Hrajem, vole, hrajem. Musíme to tady vyválčit prostě. Jedna, prostě halfback je dole, halfback je dole. Nevadí, dávo! Dobře, už jeden. Diváků, díky za návštěvu.
Pusky! Pohodělej! I think it's the third away game where we played kind of the same, hard match, which we didn't create too many chances in the first half, and we tried to put pressure on them in the second half, but our creativity was not enough, I think. So yeah, the big chances were not there, and maybe we deserve maybe a draw, but they were fighting well and not good enough from us, not good enough. Yeah, I remember the place here. It would be better if I, if we could win here for us, but also for me, for the feeling to come back here and play against my old teammates. That was unfortunately not the case today. So our heads have to be strong, and we have to stay positive, because our start of the league was good now, and next week is waiting an important match for us. A couple of difficult balls, one on the second post. I think I gave Oli a nice pass behind, where Oli had a chance. We were close of getting like really big chances, but in the end, we didn't get any. I think it's our first game without goal. We have to work on it. Like, we are preparing every time very well, I think, for these games. It's going to be a home game, it's going to be very different. We are going to be prepared for sure, 100% in the training, and then 100% in the game.